bodu 8. Osmým bodem je majetkové vyrovnání funkce Hašlerové. Já bych poprosil pana tajemníka, aby nám představil tu situaci. Pan Kamůrek prodal stavební parcely, včetně jako části komunikace, které si toho nevšimli, co kupují za tržní cenu stavební parcely. Jedině tuším, že to byl manžere Titěrovi, kteří to prodali tady tomu panu Milanu Petríkovi. A pan Milan Petrík celkem střícně se k tomu postavil, takže jsme nějak zaplatili město geometrický plán a pan Petrík nám to prodá za korunu, my mu za korunu prodáme takový bezvýznamný cípek parcely, která sousedí vedle trati, která sousedí to máte sousedí s jeho pozemkem. Myslím, že dojde ještě další transakci, až bude nový další geometrický plán, protože pan Petrík koupil zase od pana Kabulka zase další kus pozemku, taky za tržní cenu a zase nám je ochoten asi za tu korunu prodat, až se oddělí geometrický plán. Zase kousíček silnice, která je v tom. Takže pan Petrík má vyloženě platný vztah k pořádání majetkovému, co se týče parcel a co se týče kouru. Tak, můžu říct, jestli jsem to dobře, já to teď hodím na sebe, jestli jsem to dobře, a to, vy jste to řekl tu podstatu až na závěr, že při těchto transakcích je tam část pozemků, které jsou v komunikaci a my bychom rádi, aby se staly součástí majetku města. Na druhé straně, v tom majetku, co koupil pan Petrík, bychom byli rádi, aby tam nebyl náš majetek. Dojde k zájemnému, který je bylo popsáno v té transakci, a to je podstatné. Diskuze zatím není. Přečtu vám návrh usnesení číslo 8. Zastupitelstvo města souhlasí s koupí pozemku parcely číslo 810/8 o výměře 60 metrů čtverečních od Milana Petríka s výšní 211/20 165/00 Praha 1 Lesové za 1 Kč za metr čtvereční s prodejem pozemky města parcely číslo 809/3 v KV Učice na Lutu o výměře 17 metrů čtverečních rovněž za cenu 1 Kč české za metr čtvereční. Kdo je pro přijetí usnesení? Děkuji. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo? Kdo je proti?